Takže zdraží Flinty, já jsem Daša Vdejka. No a dneska, to bude další díl v lese, ano. Dneska jsem se nám vydal díl v lese, který jsem natáčel právě včera, už jste ho pravděpodobně asi viděli. No, nebudu to nějak obkecávat, my můžeme jít na to. Tak jo, takže už jsem teda na palouku. Jo, takže půjdeme zase nějakou tady tou cestou, abych nemusel procházet tady těma houštím. No a teda, takže jdeme. Tak tady teda je nějaká tráva, zase trny, ale naštěstí mám tepláky na sobě. Takže to je docela v pohodě. Nemusím tady procházet nějakým složitým trním. Když jsem natáčel včera, tak myslím, že jsem neměl tepláky. Já teď nevím. Je to když taky už 47. díl. Nevím, jestli jsem, ne, to jsem neříkal vlastně. Tady super rozsvítilo slunce, takže fouká ještě vítr, ale aspoň tady to slunce svítí. Takže tamhle jsou teda kůly. Nevím, jestli je přes tu trávu vidíte. Jo, tam je vidět jeden. No a teda to, že ty tam jsou asi už jenom dva ty. Ale myslím, že je odstraňujou postupně. Protože pokud víte, pokud se sledovali tak starší díly této série, tak víte, že prostě to ten plot tady kolem, který je kolem tohle palouka, tak byl jenom do půlky, do tady té půlky, kde teď stojím. Nějakou dobu, nevím proč to bylo, a potom to zase jako kolem celého. A takhle kolem celého jako je to, má to takovou větší výhodu, protože to jsem vždycky musel prostě dojít k tomuhle plotu, udělat střih, vrátit se, obejít to a zase takhle to. Takže jo, to byla taková nevýhoda, prostě, že to bylo strašně nadlouho. Tak jsme tady, musím se na to vylíst. Tak jo, tamhle jdu nějaký lidi. Nikolás tady procházel a mě jsem je koukal, jako nechápu proč. Jo. Že máme opět výhled na celý palouk, můžu takhle turku ještě zvednout. A vidíte. Tak. Dobrý, takže nějak si pokusím nějak bezpečně slíst. Jo, dobrý. A teda ještě bych chtěl říct, že to, pokud mě sledujete už delší dobu, tak víte, že mám takovou kratší sérii. Prostě jmenuje se to Hodna uprchlého vězi. Jsou to prostě takový minifilmečky. Jo, rozumíme. A teda vyšly čtyři, poslední vyšel před skoro dvěmi lety. Dneska jsem na to koukal, 2.7.2020. No a teda, já už to píšu scénář pro druhý díl, který bych taky myslím, že natočil někdy v létě. A jo, ještě ten scénář je hotovej, mám ho rozepsaný takovej. Tak a tedy jsme tu. Tak, dobrý. Jsme teda úplně na kraji. Tady vidíte, jsou i pavučiny, jestli to tam jde vidět. Na tom záznamu. To jsou to prostě pavučiny. Tak. Tady ještě teda louka. A já myslím, že se můžeme vracet. Tady ta, vidíte tu vysokou trávu, ani na chatu už přesto nevidím. Jo, takže jdu teda tady. Jo, dobrý. Tak. Teď zase projdu nějak. Musím projít to. S nějakým houštím tady. V zimě mi přijde, že tady ta série bude taková lepší. A to, že tady nebude ta vysoká tráva, protože jak bude sníh, tak ta tráva tady nebude, prostě bude tady jenom sníh. A to bude taky lepší z spousty důvodů prostě. Bude sice foukat vítr, ale zase prostě nebudu muset procházet zase nějakým houštím. Jo. A prostě takhle. Jsem říkal, má to docela hodně výhoda, už je zase bolí ruka z toho držení.
té kamery, takže jo, počkat. Jo, takže už jdu teda. Tak. Vypadá z nějaký taxík. A jo, už jsme tady. Ale pokud si pamatuju, tak někde tady to bylo. Tak byl nějaký, je to rozostřený. Tady někde byl nějaký ten, jak jsem tomu říkal, upgrade. Víte co, nějaký takový, já nevím, k čemu to sloužilo, už to odstranili. Už před nějakou dobou to dali pryč. A ještě bych se počkat, ještě se vrátím, protože tohle video je ještě krátký. A ještě jo, počkej, tady je taková ta obrovská díra. Protože dneska jsem koukal na nějaký ty videa z tohohle lesa, hlavně na ty skeče. Jako byl ho na uprchlého vězně a útěk z vězení. A teda jo, teď bych do toho asi nechtěl jít. Remake bychom asi nemohli dělat. Že tímhle probíhat nebude úplně super. A tamhle ještě, tamhle strom. Je tam vidět trošku. A k tomu mě právě můj brácha kdyby přivázal v tom útěku z vězení druhé části. A prostě jo. Teď jsem došlápl a mám zase mokrý úplně boty. Tak. Takže dobrý. Jo, už se teda blížíme k konci téhletý tohle palouku. Tak jo, tohle by bylo pro toto videjko vše. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, pište koment, vyrykl jste všem svým kamarádům. No a za každý hezky český youtubersky. Čau.